elektromobily, obrovská moda, dokonce i u užitkových automobilů. No jo, ale mají dojezd 190 km a kabel není dlouhý, tak co já budu najednou dělat? S kanistrem si pro elektriku nedojdu, ale prý se to nějak řeší. Co mám dělat? Kabel krátký, dojdeme proud, co budu dělat? Pro ten případ máme bateriový box, který je výměnný. A tyto dodávky se nasazují na trasy, kde jsou výměníkové stanice. Výměna trvá asi 3 až 5 minut. Aha. Takže já přijedu k tomu boxu nějakému výměníkovému, přijdu, odpojím, zapojím jiný box a jedu. Aha. Máte zase dojezd dalších 200 km. Já jsem si to představoval tak, že tam bude někde klubo drátu a protáhnou mi ten dojezd jako Praha-Brno nebo něco, to ne. Dobrý, to je paráda, to se mi líbí.